Já vás vítám u dalšího videa a toto video bude, jak skladuju věci pro Andželku a Zovinku. Jdeme na to. Takže jak vidíte, mám tady takovou velkou skříň. Tady je šuplík. Tady je šuplík, tady je skřínička. A tady je vrchní přihrádka. Takže ve vrchní přihrádce, jak vidíte, mám žrádlo. Pak tam mám nějaké suché rohlíky. A dva acidomity. Tak a v šuplíku mám dřevěný míček. Takový chrastítko. Tak takový chrastítko, oni s tím hrajou. Já to třeba jenom za odměnu. A pak ještě takovej malý bolto. Pak tady mám teda šampon od Bepard. Si dám sem. Potom tady mám teda dva postrojky a dvě ty šňůrky, ty vodítka. Tak, tady jsou ty. Potom tady mám jakože prostě hřebínky. Toto je třeba takový speciální dobrý hřebínek na masírování. To je na... Tady vlastně z jedné strany je takový vyčesávání chloub. Toto je na masírování. A toto je na vyčesávání chloubku. A pak tady mám ještě takovýhle malinký hřebínek. Ten mám na tu jejich letní srst. A pak tady mám kartáček na zuby pro ně. A pak tady mám ještě na kudlinky vyčesávátko na kudlinky. Tak. Ono fakt je, se omlouvám, ale on to je docela špatně zavří. Čuplík je pokažený. Jo. Tak a tady v té skříni teda mám překážky pro králíka. Jednu překážku pro králíka a takový jako kdyby stan. Prostě. Jo. A teda jakože když máte ty překážky pro ty králíky, tak jakože neskladujte je v takovém malinkém prostředí. Protože jako mě to hrozně padá tam. Tak. V druhé skřínce už nemám nic pro králíky, tam mám knížky, časopisy a notebook. Tak jo, já myslím, že bych se s vámi mohla rozloučit. Zdravím vás u dalšího videa. Dávejte lajky, komenty a sdílejte na sociální sítě.